Zase ráno. Musím něco uvařit a pak vylekám si ho kamaráda. Konečne nový deň. Šanca niečo spraviť. Skús ty niečo spraviť. Nie len si sadnúť na riť a opláchnem tvár. Aspoň sa šťastne tvár. Hejtero, nedaj šancu. Povedz si na to má. Pozor na všetko. Never. Nemáte, hlavně mě nechte bejt. Kdo prosím jste? Nemám. No. Máte, no jo. Hajka, ty jsem doma zkouma. To jsem já, ty vole. Dávám mi všechny prachy zpátky. Ale jsem měl hodně zastřelit. A ten prstínek. Šaňo, ženy, hudba, dobré auto. Ale nemám! Ej, nech tě, bej to, já ti Vlastný střelím. šofer, žiadny strach se Jdeme se taká střelím, alebo šéf sveta, že nemáš náladu. Vedle, kámo. Nie si lovca, progres loveného na lovca. Hej, ty bokom raz sa im budeš smiať. Sny sú jedine, čo ti nikto nesmie vziať. Je to zlé jak červené banány. Pracuj, nech je to za nami. Smůla, brácha. Myslí pozitívne a ono sa zadári. Tak daj do toho všetko. Srdce, celú mysel. Aj keď je cesta, ukatá jak zetko. Hodiny tréninku začnú mať zmysel. Do toho idem si preto. Prosím tě, ne. Chci si už... Mám to sesunulý. Chci ukázat ten prstínek. Prosím, dej mi ho. Čekej, mám vlastně ještě ten náhradní. Tak. Tak, vidíš? Víš, na co mám? Taky jsem u tebe viděl prstínek. Tak rychle tady zavřu. Fakt? Hodiny editu, hodiny renderu, som plný apetitu. Nápadov, s dobrou náladou. Hej, co nemyslíš navštívit babičku? Hej, to! Co nemyslíš navštívit babičku? Potom! Co nemyslíš navštívit babičku? Jakou babičku? A jo, tuhle. OK. Tak, čekej, tak. My tam dojdem, pojď. Tak, pojď, už tam skoro budem. Ale stejně to je krásný jméno, co udělala vlastně. Hej, vystrašíme babičku, jako na tebe ráno, jo? Já už jsem si taky dal to oblečení přece. Kde bydlí? Já už jsem zapomněl tady. Asi tady, no. Čekaj, se udělat přepalení FBI, ne? Počkej. Tři, no, ne. A jde od FBI! Co to sakra je? Neboj, babi, to jsme my, synáč, celkové tvoji. OK, my se ti klidně odhalíme. Vidíš, ahoj. Ahoj, synáč. Ahoj. Ahoj. Jsem ráda, že jste mě přišli navštívit. Co jste tak dlouho dělali? No, pozbývali jsme matku a tačku. A tačku, oni totiž umřeli. No a Marku, ty tady máš jízvu na rameni. Jo. Nás přepadl sniper, ten zastřelil matku a otce. No. To je takový dlouhý vyprávění, víš. No, mám jí tady sebou baťušku. Koukej. Wow. Ty tam ještě tam, babi, tady máš. Babi. Půjdeme potom. Tak my už asi půjdeme, jsme se šli jenom popovídat. Tak zatím ahoj. Ahoj. Ahoj, synáčkové. Tak půjdeme. A babičko, my nejsme synáčkové, jo? A radši jsem se nám to brnění. Hele, já jsem si u babičky zapomněl něco, musím sám ještě rychle vrátit, pojď. Já jdu taky. Čekej, musím si dát oddych. No musíme rychle, co jsi říkal o těch zprávách? No, že tady unesli jednu stařenku. Cože? Deník. Já to přečtu, dej mi to. Wolf Sniper. Ne, dej mi to.
Wolf Sniper, název Wolf Sniper. Ahoj, jmenuji se Wolf nebo Sniper. Unesl jsem vaši babičku na druhou stranu světa, klidně tam pojďte taky. Adresa pod mostem 345 a na druhé stránce synáčkové mám vás ráda. Kdyby si ta babička už sakra uvědomila, že nejsme synáčkové. To je jedno, musíme ji najít. Okay. Jdeme. Vyzme druhá strana světa, pojďme rychle. Okay. Máme svoje, máme pokračování příště.